vole, tam měli Elenka za 70. A tu pálíš. Ty vole, nech toho. A kouřit? No někdy ty vole lidi, co dostanou stračky, ty vole. Jo, Franto! Nekuř pořádit, nevyjdeš ani schody. To není pravda. Sakra, ježišmarja. Já ti to říkal, pořád kouříš. V těch novinách. No, jo, minulý týden, že jo? No. Jo, tak počkej chvíli. No. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte tam fouknout. Like! A rovnou dvojitej like, to nejde. No to No nejde. nic, no nic, takže... A pokud ne, doufám, že ne, teda doufám, že se vám líbilo. A pokud ne, tak tam hoďte dislike, ale ne dvojitej, jenom jeden. To taky nejde, no nic. No a pište do komentů, co bychom měli toč. Takže čau!